Dovolte mi, abych vám představila Finance. Máme přes 2000 makléřů, díky nímž přivítáme každý měsíc na prohlídkách více než 23 000 zájemců o koupy. Těmto klientům pomáháme s pořízením nemovitosti, zajištěním a zároveň s hodnocením získaných peněz z prodeje. Ročně prodáme nemovitosti v hodnotě přes 25 miliard korun. V Finance si nemusíte draze vybavovat a pronajímat vlastní kancelář. Rádi vás přivítáme na jedné z našich 138 poboček, které máme po celém Česku. Tohle jsou Finance. Pokud se o nás chceš dozvědět více, určitě mi napiš nebo komukoliv z mých kolegů.